Vítám vás zpátky na svém kanálu. Dnes tu máme druhou misi a zrovna se chystáme s Franklinem ukrást auto, které potom odvedeme rovnou do autodílny. Jdeme na to, vezmeme si... Nevím, červený. Pospěš si, no, šup. Můžeme vyrazit. Damn, this motherfucker got Robo Roof and everything, nigga. He should have paid the Nizzo. Well, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us. Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Law. Oh, it's like that? For sure, homie. Tak, a pojedeme za ním. Jak se tady... Vypíná rádio, nice and slow for your bitch ass. Super. Ah. Tak. A jedem. Hey, remember we got. Abyste dostali za tou medaili, za tuhle misi, tak. Tuším, že nesmíte nikam nabourat. A tím nabouráním se myslí jako, že do auta nebo silně do stěny, když jako lehce nikam ťukněte do stěny nebo do stromu, nic se nestane. Musíte být pak i první a musíte použít speciální schopnost od Franklina. Což jako by na zpomalování jízdy. Jo, a vlastně ještě tadyhle teď nesmíte srazit žádného mimozemšťana. Podíváme se na ně. Tady jsou... Tady jsou další. Jo. Už to nebude mimozemšťan. Co asi nepočítal? Jako škrábanec na autě. Šmura, to si můžeš vydat lepší cestu. Příštíme radši řekním tyhle Vamarejo. Kdybych chceš jet a já půjdu prostě podle navigace. Je hrozně, jak to řídíš. No jo, já teda neřídím zrovna o moc líp. A jedem, šlapně na to. Mám ujede. Tam na parku ještě, ježiš, to řeknu dřív. Hrozný byl ten Lamar. Jo, tady to je pak ten speciální efekt. Musíme dojet do cíle jako první, takže ho předjedeme. Tady jsme škrábnou auto. Ježiši. No tak to jsme... To jsem zvoral. To jsem byl moc rychlý teda. Pořádný náraz do stěny, no to už... To už to za tou medaili nebude. A jak se teď dostaneme dolů? Máte, dám to po schodech, pojede do toho? Jo. No. Jsem si asi moc nepomohl. Ježišmarja. Auto to už nepřežije. Kudy dolů. Stejným způsobem jako nahoru to už asi nepůjde. Sakrát jo. To je taky nerozbitný. O, konečně. Jsem teď našel cestu, jo, já jsem správný, sice nejsem první, ale dojel jsem aspoň.
finally, bitch. When you gonna learn how to move something? Trošku zničená. I'll show you how to move something, nigga. Oh shit, the one time. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever you explain that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit, my ass. Jedem. Jestli ne, budu zastavat určitě, když to říkáte. Myslím, že ta auto už celku nebude, až ho odvezu. Mně se mi líbilo, by byl třeba tachometr, kdyby se to ukazoval. Takže vůbec nevím, jak rychle jezdím, abych mohl dodržovat asi předepsanou rychlost v tom městě. Asi je neomezená, že jo? To není mafie, aby nám tady dávali pokuty za rychlost. Nebo za jízdu na červenou. Zadním a... Krásně jsme přistáli. Tak počkám, až se zbavíme policajtu. Vždycky je dobrý pak koukat na mapu, že když víte, že třeba jedou po silnici, tak si vás nevšimnou. A třeba když jezdíte po městě, tak když si všimnete, že jsou policajti na konci ulice, tak prostě zabočíte to doprava nebo doleva a snadno se jich pak zbavíte. Čím častěji taky budete používat speciální efekty těch postav, tak se vám pak jakoby zvýší délka toho používání. Tím pak má tady to v řízení, že vám to vlastně zpomalí a usnadňuje vám to pak jakoby řízení ve velké rychlosti, které je potom agresivní a na jednu ránu vlastně zastřelíte každýho, že nemusíte víckrát, že stačí třeba jedna rána do nohy. A Michael pak má schopnost zpomalení během střelby. Když vlastně zpomalíte a můžete si v klidu zaměřit vaši oběť. No tak teďko odvezeme ta rozvoraný auto. Lepší už to nebude. Se trošku víc snažit teda. Až to dostanu do ruky, tak to bude perfektní, no. Třeba, no skoro, kdyby to nestál. Kdyby to město bylo bez aut, bylo by to jednodušší. And I don't like you, and I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. This racist insulted me. Hey, what's up, boo? Who you calling a nigga? No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right. This man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him?
Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this. When he real to me, he gonna get all this full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. Tak, padla, a jdeme. Tady to auto, které jsem mu docela pěkně dovez. Já jsem říkal, že jsem to vílí. Tak by mu zapadil celá hodně, no, protože jezdím jenom s bylým autem, stejně jako tady. Je ty ještě což, no, ty neumíš řídit, ty jsi to červený celý rozboural. Tak tě teď svezu. A to se hraje rádo, já jsem mu ten nastavení vypínal. Dobrá, víš, to mě je hudba na to, mě tě to moc třeba zakazuje. Lidé, tak jsem mě vypnul, ale mě proč to se hraje. Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass. She grown. Yeah, she grown into a fucking idiot. Nah, she's sexy. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. Man, shit, it's good to be home. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee-ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. Co to máš ty, nigga? What? Oh, motherfucker. Ooh, honey. Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right. Tak a to je dům Franklina. Jen kdo se tady válí na tom gauči. Tak to je můj pokoj, tady si když natáhnete do postele, tak se Franklin jako odpočne, doplní se mu zdraví, uběhne 6 hodin času. Tady pak máte šatník, tam se můžete převlíkat. Boty čistý, nejsou od krve, super. Zvládli jsme to. Nedali jsme jako první, ale splnili jsme jinak všechno, no. Tak, to bylo pro dnešek všechno. Rád vás zase uvidím v dalším videu a mějte se.